tak tohle do nějakého pick-upa nenaložíte lidi. Takovýhleho drobečka. Malinkýho. Ježišmarja, vole. To si dělaj řiď. To dáme. Uděláme hořák. Bylo hůř. Posilovna zadarmo. Yes. Drobeček. Oh my god. Vega 401, no. Pěkný. Moc pěkný. Kolik to váží? A radši nepíšou, ty vole. 100% zatěžovatel 300 amper. Je to trafo, no. Nepíšou, kolik to váží, nebo to nevidím. Už to nedrží? To mají mimo úplně, nebo co? Bo to už je tak omletý. Problém tady je samozřejmě s podavačem, jo. On se jim tady cuchá drát. To znamená, že někde tady bude problém, no. Jsou to divočáci. Vyfoukáme ji a bude. Pojďte se se mnou na něco podívat. Právě jsem rozdělal onu svářečku. A to je to, proč by jednou za čas na svářečku měl přijet odborný servis. Jo, to je krása. To je parádička. To je pohodka. No jo. To je nádhera. Z toho určitě nebude lítat prach. Určitě všechno chladí, jak má. Jo. No to je lahoda. Co je tohle? Ty vole. Das ist Massacker. Kurňa. To je lahůdka. Tak na to si snad vemu respirátor. Green Devil. Vememe si Green Devila. Ty vole, jsem to nenatáčel, jsem pako. Ten spodek vysaju. Hej lidi, vyfoukávejte pravidelně své svářečky. Kleros doporučuje. Hey!
Tak pán říkal, že se tady cuchá drát tady v tom místě. Samozřejmě ta kapiláda, ta je v prčicích. To už je vidět. A nevím, jestli to vidíte vy, asi ne. No, to bych musel hodně přitáhnout, to by bylo zase rozostřený. Měli sakra brutálně dotáhnutý přítlak, jo. To jsem ani z toho nemohl sumlat, takže jsem to musel vyšroubovat a vycvaknout. To znamená, že oni, aby zařídili nějaký prostě nějakou tlačenou sílu na ten drát, tak to museli dotáhnout takovým způsobem až nelidským, jo. Takže podíváme se na ty kladky, uvidíme, co bude potřeba zajistit. Tady to je. Tady to vypadá. Tady už je tyhle, to je normálně. Normálně tam je drážka už jak blázen. Jo. To není jenom od vazeliny, ale tam už ticho. Jo, tam je normálně vidět ta drážka regulérní. 0,6. Jo, takže určitě to tady nemám, tyhle ty přítlačné kladky, takže z EVM-ka objednám. Sepíšu si matroš, co potřebuju. Oni mě pošlou nějaký, anebo já budu mít nějaký rozpis dílů. Objedná se to hold. Něco to bude stát, ale je potřeba to dát dokupy. No a tady... Proč je to tak ujetý? To je úplně... No, není to úplně, ale je to teda mimo. Co to je? What the fuck? Co to má být? Jajajajaj. Aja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 j
Ty kjávo. Jak se jim to zadařilo takhle vymlet? No to je kvůli tomu, já vím proč. To je kvůli tomu prachu. To je jasný, no. Ozubení. Ozubení ještě asi dobrý. No to je kvůli prachu, ten to tak vymlel, že jo? Ježkujič, ale to teda je vymletý. Přemýšlím, jestli tam spíš něco nechybí, ale ne. To je normálně vyhoblovaná osa, že jo? Dobrý, no. Přemýšlím, jestli by tam... To je úplně, to je díra jak blázen, ono to má osaznou výstelku vevnitř, jo. Ale to je takovým způsobem, že to je ten průměr toho, to je normálně milimetr na každý straně, je to omletý. No tak to je jasný, že jo. Tak to je jasný, proč jim to nepodává. Dva čtrnáct. No tak vydrželo to 5 let, no to nic moc teda. Ten prach to je, tady to je problém, no. To je největší problém tejhletej svářečky, ten prach. A to je jakoby ten stavařský prach, jo. To znamená, že to je někde v hale a je tam beton, jo. A ten beton, jak se drolí časem, a tak ta svářečka to všechno do sebe bere a to funguje jak prostě brusivo, jak abrazivo. Jo, takže to jí se to prostě motalo, až to zbrousilo, až to vyhoblovalo ten vnitřek, tyjo. To je drsný, no. Tady, že jim snad, samozřejmě klasika, že jim uhořel tenhle ten zaváděcí bovden. To se stává z jednoho prostého důvodu, že se kostra dotkne svářečky, a v tu chvíli se to tady vlastně proklemuje s plusem a začne tady hořet drát, jo, a vypálí to, jo. Takže to se mně shodou okolností teďka stalo u VLSPčka. Jsem si nedal pozor a chlapi měli smotaný kabely na mašině a kostra se dotýkala a já jsem jen tak prostě promáčknul spínač hořáků a hnedka se mě rozsvítil drát, jo, v kladkách.
Tak jsem hnedka věděl, která bije. No ano. No tak nic, tak já to tady... Já to naházím do objednávky a... Nebo že bychom udělali... Když jsme udělali úplně tu nejjednodušší věc, že bych tam hodil ten svůj podávač. O 9 levnější. A je problém, že oni to potřebují. Oni to potřebují mi hotový. Jo. Samozřejmě teď už mě nikdo žádný díly asi nepošle, no. A já v neděli odlítám do zahraničí. Tyhle, ono by to asi šlo, lidi. Protože... To bych neudělal dobře. To nejde, to nepůjde. Takže já bych změnil průměr kladek, no. A to je špatně, že jo, protože to pak nedopočítá synergii. Takže nic, takže já to stejně musím objednat od nich. Budu prostě muset počkat, no. Co se dá dělat? Ale jako šlo by to tam, jo. Je to sice o něco menší podavač, ale s tím bych si poradil. A hlavně ta rozteč těch šroubů na ten motor tam sedí, jo. Takže by se to akorát přehodilo a jelo by se dál. Jenže problém je prostě průměr těch kladek, protože ta synergie samozřejmě podává, ta synergie vypočítává podávání, že jo, z průměru kladek, jo. Tam jsou ty rychlosti jiný, takže to je prostě špatné, to by nevycházelo, to by mě asi hoši nepoděkovali. No jasně, protože tady jsou joby, že jo. A oni vařejí na synergii. Škoda. Kdybych měl ostrostný, olkostrostný. Ty vole, u Killerozu otevřeno. Jste? Tady snad někdo je, ty vole. Jsem mě někdo vloupal, tady je teplo, tady se topí. To je asi někdo. Ty vole, stromeček. Co to je tady? Ty vole Ježíšek, nazdar Ježíšku, co pak si nám přines? Přines. Ty vole, no jo, co pak si nám to přines? Ho, ho. Tak to je luxusní stromeček, ten tak... Ty jo, tak ten... Co to je? Co s čím jsi to nazdobil? Ježíšku. Všechno nejlepší kvalita. To jsou nějaký desky. To nikdo nemá, takovýhle vánoční stromeček, to je jenom u Killeroze. Právě, to jsi jedinečný. A co to tady máme? To jsou dárky? To jsou pro mě dárky? Ano, Killeros letos nezlobil. Proto se nadělovalo. Mm-hmm. Nadělovalo se hodně. Co pak jsi mě to přines? No přines něco na zub, zdravý, prospěšná kapalina, yeah. Hanácká to se, kapalina. To se leje do auta? Do krku, ale můžeš se s tím mazat. Tak dobře. Můžu s tím namazat i surikatu? No, záleží, kde ji budeš mazat. Jo, dobře, už se neptám. A toto? To jsou vitamíny ze země pocházející. Není to ten... tohle. Není to tohle. Není. Daleko hony pocházející od toho. No ale tohle ovšem. Tam jsou takový vitamíny. Ovšem no. Tohle si jako, to si schovám. No. To tam, jako jsou, určitě... tam jsou největší vitamíny. A Santo, teda Santo, ježišmara. Já nejš Santa. Plesk ho, Ježíšku. To jsem skopnul. Já jsem si taky dovolil ti něco tady nachystat. Ano. Jelikož jsem věděl, že přijdeš, ano. Tak jsem si pro tebe nachystal taky nějaké dárečky. O, to se mě stalo poprvé. Takže prosím, tady máš fragil, takže pozor, je to křehké. Můžu, nic na mě nevyskočí. Ne, to určitě ne. Žádná lehká tanečnice. Ne. Ani malá. Ale chtěl bys. No.
To si se nezasoužím. Tolik odpadů, no krásné to je. O, a nalé to, až takhle mě bude vedro. To je PVM-kový, ten se dá regulovat. Otáčky. Ano. Budeme regulovat. O, tak toto je. No to je na podrbání na záda třeba. Ano, to budu potřebovat. Ovšem toto je vzácná zkoušečka, kterou jsem zakoupil na burze. Takhle se už se nebudu při kontrole. Už to nebudeš muset kontrolovat prsty a jazykem. Už se nebudu klepat nadále. Výborně, no krásné. To se snad nehodí ani rozbalovat. No to ne, to je na zeď. To je na zeď. A další! Asi je začnu sbírat. A co to má? Teďka přichází to nejlepší, ale. To ještě jsi neviděl. To je bomba, ne? Ale můj vlastoručně opravený budík z Lidlu. Z elektroodpadu. Elektropoklad. Krásný. O tom bude ještě video, můžeš se podívat. No tohle. Rád se. Ale vidíš, že jsem počítal i s tím tvým horším zrakem, že ty číslice ano, jsou opravdu veliké. I takhle. Krásné. A takže stříbro. Ano, stříbro. Taky tady už se teda trošku odlupuje to stříbro, ale to nevadí. Našetřil jsi na mě. Našetřil. A tohle, co to máme? No to jsou krásný kleště Čína. Na nechty. Made in China, ano. Na nechty. Ano, pro paní. Paní Lemcová bude strašně nadšená. Kleště na kabely. A na malé nechtičky pro naše no, mláčky, jasně. No jo. Tady to. To jsou takzvané kleště obřízkové. To jsou kopiťáky, tady to jsou drápáky. A to jsou takový ty ptáčáky. No, ptáčáky, no. Ano. Tam si ho dáš a uděláš obřízku. A pokud si budu chtít zapálit doupní, tak se ho to taky, ano. Krásné, very. Sen. Zní to podezřele. No pak tady máš samozřejmě promo propisky. Promo? Pro mě, ne? Promo? A dvě do každé ruku. Prosím nečíst od koho? Už jsou čisté. No a píšou jasně. A tady máš, doufám, že se pan Piv neurazí, jo, ale stejně ještě mi zůstala půl krabice. Ano. A ty máš ty 18650 určitě rád, stejně tak rád jako já. Ano. Takže jsem ti věnoval pár. Krásné. Tohle to bude reklama, o to se dá. Takže určitě něco natěžíš, Ježíšku. Možná si i koupím notebook tomu. No. Krásné, udělal si mi radost. Až mi se zaokápla.